jsme slavili, protože se nám líbil motiv české vlajky. Proto jsme ho logicky umístili na hranici Polskou, mezi Polskem a Českou republikou. Je to vzpomínka na naše předky. Další věc, která je, proč jsme ho chtěli postavit, udělali jsme k tomu tady posezení, aby ti lidi, kteří tady přijelou, aby si mohli tady sednout, odpočinout a rozlídnout se tady po této krajině. A nám připadá, že pro mnohé to není zajímavé, že tady tento kraj nejraději fotí to nejhorší, co může. Zde vedle mě sedí dva kolegové, s kterými jsem stavěl tento sloup, dělal tohle posezení. Nejsme tedy všichni, je nás dohromady 5 plus další dobrovolníci, kteří se tak nějak namanou k naší práci. Většinou to je tak, že je to dílem náhody, ti dobrovolníci, protože se jim prostě naše práce líbí, tak se k nám přidají. Kteří držíme za jeden provaz a taháme. Taháme, myslím si, že velice dobře. Každý přispěl svou trošku do mlyna. Někdo dal to, někdo dal to, někdo koupil to, někdo dal stroj k dispozici. Každý tak nějak, co jsme měli, tak jsme si pomohli. Poprvé jsme vlastně kříž udělali, že? Takzvané Boží muka. Boží muka. Potom následoval tady tento sloup a třetí věc, která se nám teda podařila, o které má smysl mluvit, je vyhlídka, kterou jsme dokončili zrovna nedávno ke konci roku. Zvláštností té vyhlídky, protože není vysoká, a tak jako ostatní rozhledny tady v okolí, tak je zvláštnost je ta, že tam máme vyhlídkový dalekohled, který jsme vlastnoručně vyrobili, ne ten dalekohled, ale tedy ten stativ, na kterém je. A ku podivu je z té vyhlídky vidět věci, které bychom i my sami neřekli, že jsou vidět, například Liptaňský kostel, který je odsud docela dost vzdálený. A další věci, ať už je to v Polsku, nebo v Osoblaze a v Hlince. Prostě ty vesnice, které kolem nás jsou vidět a je to opravdu pěkný pohled.